Pojď, přidej. Dvacet! Pět, šest, sedm, osm, devět, deset! Jež! A pojď! Pojď dolů, a pojď nahoru, pojď! A beru. A pojď, zaber. Pojď, hezky jdeš. Tak ještě pojď. A pojď. Kolem kudele. A pojď zase, jo? Jeden. Dva. Tři. Zaber. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. Osm. Devět. Pojď ještě jeden. Pojď. Deset. Pojď už. Pojď, skoč tam. Pojď. Lezu, pojď. A kolem kužele, pojď. Dvakrát tam, dvakrát zpátky. Hezky, pojď zaber. Pojď zaber, pojď. Dva zpátky. Zaber, nehoď si na nohu. Pojď, hezky dej. Zaber. Ještě pojď jednou. Pojď, zaber. Pojď. Pojď, maky, pojď. A jdeme. Rozběhni to. A pojď, jdeme. Pevný základ. Pořádně pevnej. A bouchy, posílej, pojď. Stáni se. Ještě se stáni. A pojď. Bouchy. Pojď. Pojď. 5 metrů. Zaber, do rovniku. Pojď metr, sej to. A pojď do buchy. Narvi to tam, pořádně. A pojď. Pevný základ. Pojď už. Pojď, bouchy. Stáni si to. A zaber, pojď. Bouchy, pořádně, bouchy. Pojď, zaber, pojď metr. Sejď. A pojď do bouchy, pojď zaber. Okay. Narví to tam, pořádně. A pojď. Jedni. Tam je opřený ne, počkej, to je nejlepší šále. To se vydýchal. Pojď,